V Roudnické galerii moderního umění naleznete nejen stálou expozici velikánů 19. a 20. století, či právě probíhající výstavy virtuálních fotografií Franka Alazéra, baladických světů malíře Jaroslava Panušky či expozici mapující osud Mánesova praporu Jednoty Říp, ale také místo, kde se mohou výtvarně vzdělávat vaše děti. V létě zde totiž probíhají výtvarné dílny. Malovali jsme teď koně před chvílí. A hledali jsme taky kus obrazu. Galerie připravila na letní prázdniny letní výtvarné dílny, které dneska začínají od úterý do pátka, 4 dny a děti sem chodí, již objednaný děti od 10 do 2 každý den a máme pro ně různé výtvarné úkoly, tematicky zaměřený. Každý den je nějaké jiné téma a dneska máme galerijní slovníček. Do pátku si potom vyzkouší malbu v plenéru, ta bude zítra, bude to vlastně k téhleté expozici impresionistů. Půjdeme do parku a budeme tam malovat akrylovými barvami nebo temperami. Potom ve středu máme tady výstavu roudnického nebo praporu pro Jednotu Říp od Josefa Mánesa a tam máme motivy roudnické jako svatého Jiří, který zabíjí draka, princeznu, rotundu, znak Roudnice. Takže děti si vyzkouší různé tyhle ty postavy, navrhnou si vlastní erb, dozví se něco o historii, o legendách, o pověstích a budou dělat tisk na textil. V pátek, poslední den, máme výstavu Jaroslava Panušky, to jsou takové baladické světy, pohádkové světy, jsou tam postavy jako čarodejnice, vodníci, mamuta tam máme a takové různé motivy pohádkové a budeme mít dílnu svítícími barvami a přes UV světlo potom ve tmě děti si vyzkouší, jak budou svítit jejich postavy, které sami navrhnou. Pokud mladé výtvarníky práce v galerii zaujme, mohou se stát jejími pravidelnými tvůrci. To už se potom zařadí po bok opravdových umělců a čekají je i první výstavy. Galerie má své zázemí, je to výtvarný ateliér a většinou, když tady tvoříme i během školní doby, kdy chodí do školy, tak máme výstavy v ateliéru.